Třeba bude zvětšený. Třeba ho tady bude víc? Tak to bych neřekl. Já vlezu do barakovám Browning, 80 nábojů. Píče, dobré no. A komunistické trenky mám. Proč je Alive 14? Jo, oni se teprve připojují. Axe is coming. Já vlezu, vole, do dvou míst a mám úplnou píču, tak dík, vyčurá. Další Browning. Garantku, tady. Kurva, já mám zakrytý počet to lidí, kteří ještě žijou. Sorry, čere, moje chyba. Moje chyba. Tady máš karku, SVTčko. Karku si strž do prdele, vole. Ha, vole, strž píču, vole. Proč není vůbec jako? Submode zapnutý, sub only zapnutý pořád, plebové by aspoň museli koupit suba, no já nechci. Sorry. To je jako proč nejsou záznamy, vole, pro sub only. Jako víš co, tady, vole, to jako já chci, aby tady měli možnost všichni v chatu se bavit, akorát prostě ne, když to je zaplněný, akorát requestama, že jo. Když musím pochválit Magnunkyu předevčírem kolem 23. Mám 0-0 jsem to vyhrála dnes v 8 ráno, mi týpek z PPL bouchal na dveře. Nice. Ty vole, mám taky Browning. Dobré. Dobrý čere, už můžete pustit plebs, už určitě budou v pohodě. Už mám chleba, mám broku. We ready now, boys. No, 30 nábojů, ty vole, a Browning, no. A mám waflovač na prdeli mimochodem už zase. Kenny, dík za 50, musím pochválit Madmonk. Předevčírem kolem 11 jsem to vyhrála, dneska v 8 ráno mi týpek z PPLka bouchal na dveře, tak to je jeba. Pánové z Madmonku jsou svědomitý na rozdíl ode mě, no. V tom to je super. To jako s nima se spolupracuje skvěle. Co tady je? Zásobník do Thompsonu, tak hovnu. Ty vole, tady nic není. To je War Thunder 2? Ano. Ty vole, další Browning, lol. No a protože mám hovno. Já mám 30 nábojů do Browningu, dobré no. Další Browning. Hej Doomre, pojď sem, jestli nemáš Browning. Tak počkej, nech mi nějaký náboj. No já jsem ti právě, že jo, jsem ti tam nechal celý. Ne, dík. Jste nový update do Fortnite. Karka. Já vím, že jsme na streamu hráli, ty vole, ne, možná si to některý lidi nepamatujou, ale hráli jsme na streamu H1Z1, čere. Normálně jsme to pařili, ten, že jo. Jsi tam měl nahraných asi 100 hodin. Jsme hráli i s Donatem. Jo, hráli jsme i s Donatem, to je pravda. To bylo docela to, to bylo dobrý. Kde máš německý shortky? Ano jo, vlastně. No, mě taky zmizeli. Kamo, čere, oni nám ukradli německý šortky. Holap. No, oni to házet, to teďka prej vraceli, jakože tu starou mapu. Jak jakože nebudu mít šortky, ty vole. Ježiši, to míření přes tohle stojí za hovno. S Melicharem jsme to hráli, no s Bauchičem a s Kordusem ještě, ty vole. Pár vinů jsme dali, no. Kamo, jak mám, ty vole, celou tu pánev na prdeli, co je to tady? Eagle Eye Glasses, nice. To chci. Čumte čere, jak jdu. Koukejte na ten posture. Takhle chodím, IRL. Takhle IRL chodím. To je posture, Monka S. Srovnej se trošku, ty špíno. Já budu chodit jenom takhle už. A on to všechno ukradne? Párečky. Kde je zóna vůbec? Jo, my jsme v zóně, dobrý. Mind Browning. Tady někde auto? Jo, tady byl ten náklad, jak tady byl. Jebe, tak jedem. Můžu řídit? No klidně. Ježišmarja, zas má někdo ty boty, ty vole. Já. Boing. On byl na začátku, já jsme v tom začínali v tom městečku. Aha. To je kousek. No, asi jo. Tady je dokonce. Ještě jeden. Už je to tady zase Boeing, chlapci. Ne, Joing, Boeing, ale... Ty ho někdo jede. Jedem, chlapci. Pojď, Doomre, jdeme. Kam jdeme? Jdeme do La Ville, akorát, že budeme muset najít most. Pičo, já si mu ten strom.
Ty máš kapačku normálně, i bagel a jump paddy. Dobré no. Jasně. Píči. Ještě potřebuju boost of speed. Ty vole kurva, takhle to vypadalo, vole, čere, když se to takhle to vypadalo na Krymu normálně, pár let zpátky. Vojáci na dovolence, by the way. A pak musím přehodit webku. Je teďko 23 živých. Čemu mě ty vole ty nabíračky jdou přes tu? Přes tu ty vole. Cesta na Ural, soudruzi, čerekej komrét, klap. Je to tady vylúděný? Dobrý, let's find out. Jdem to zjistit. MG42. Mm. Je tady lepší auto. Oh, čere. So good. Ty pičo, MG42 mám. Co to pivo? Hej, někdo se stří, kousek od nás. Hele, je tady červená lednice. Uprostřed poledu tam. No tam se střílil, no ne, právě. Mám motorovku, čere, feels good, man. Tak, bagel. Body armor mám, nebo ne? Asi jsem ho neměl. Savory ribs. Naše lednice, bratři. Ty vole, s tou MG42 tu mám vyhranou hru. To prokropím, ty to vole. Máš, to máš 100 nábojů v zásobníku, ne? 50. 50. Ale kurva. Sure mám broku a MGčko, takže super. Ještě potřebuji ze sebou já Ironmana. A jsme ready. Na my summer car. Výborně, armor na nohu. Vyhoď náboje do olejničky, tu bych měl co, čire. Díky za připomenutí. Kde jsou? My se vyhodili asi sami, ty vole. Kope jak svin? No, tak to bych očekával, no. Konec! Kukuk! To jsi posral. To jako jak? Dobře. Byl solo? No, nevím. Račel mě dozad. Kokot, no, čili? To bylo Monka S. OK, co chci? To jestli si vezmu. Vezmu si... Nejsou tady někde ty skákací boty? Jo, tady jsou. Chvorec! Kamo, co jsi byl ty? Ne. On stál cápek u mě, já myslel, že to seš ty, jak lootuješ. A on to je cápek, ty vole, co mě zajebe. No tak to je bomba. Tak jsme čuráci. Já jsem butoval Dumra. Píči. Dobrý, já jsem v tom sám, no. Kámo, takovýho lootu, já tam ty vole přehazuju ještě sračky a najednou stojí vedle mě zmrt, vole. Jseme nějakou dík za 4 měsíce. Miko, dík za novýho Twitch Prime Saba, děkuju pane, děkuju. Kurva no, tak to je, do, to je pěkně na píču. To je na ovno, no. Dobrý, tak asi tu někde nějaké bitky, no. Jo, běž do, jdeš doleva do Le Grande Rue. No, zahrál jsem si dobře s tou MG42, čire. Vole, hele jo, prostě první hra nemůže být extra, vole, dobrá, okej. Okay. Nemůže být hnedka první hra nejlepší. Já ti budu to, já ti budu hlásit, kdo je okolo tebe. Jim. Takhle vylez. Boing. Z toho může tolik ty vole normálně FPS. Je špatný víc sex s kamarádkou, co má kluka? Ano. Morálně rozhodně. Teď to je prolužený. Ukážu, jak je silná panvička, chcete to vidět? Může už někdo přehodit hranou hru? A už se mi přehazlo. Co ti jebe? Já sleduju ty dveře, počkej. A ty žádné nejsou, jo. Jo, jsou tady, no. Ty rozjebeš panvičkou na dva údery, celý dřevěný dveře, jo. A ocelovou branu a hodiny. A knihovnu. OK. Ty vole. Normálně spaceman, we call him Bruce U.
No, zóna už je docela malá. Lahautyrů tam budou teďko určitě, vole. Lightsaber, ty píčo. 17 naživu furt, to si děláš prdel, ne? Na takhle malý lokaci. V těch skvadech, ty vole, to je něco jinčího. Jaký hyperspeed zas nabral? Kokot, vole, už to upská, vole. Pánev dává instakill, jo. Otázky je špatné mít, Resident Sleeper. Tam je nahoře určitě budou, vole. Když tam budou, už pro ně jdu. To má cheaty, ale hovno, to má itemy. Prostě jen spamuju ten space. My tu necheatujeme, bratře. Jo, nevidím nikoho. Tohle není Hentai Battle Royale, WTF, Vojtěchu. A Hentai Battle Royale byl odstraněný ze streamu, takže ten nemůžu hrát. Oni ho ani nevydali, protože tam byl nějaký problém, asi soudní či něco. Já jsem nečetl ten jejich Twitter, jestli tam vůbec ty vole k tomu vyjádřili. Já bych zůstal v té vesnici, ty vole. La Grande nebo La Haute, vole. Okay. Perkele Satana, díky za třetí měsíc, vítej zpátky na streamu, děkuji. Ha, auto tam jelo, teďko 105. Ečko, jo. Auto. 175, je tam. Co Russia Battlegrounds? Russia Battlegrounds nikdo nehraje, bohužel. Ty se tam vraždí hezky, ty vole. Vlevo, vlevo! Dojebo! Za stromem je tam. Na jepu! Dobré no, 4 mrtví cápci. Koko, když ti jeden. Jak začal střílet. Dej mu, přebíj, dej mu! Přebíj si tu brknu. Furt za autem. Jo, skáče. To je v píči tohle. Dobře. Nice one, ty vole. Profík normálně. On tady sejme celý tým. Co si ještě může vzít dobrého? Jasně nic. Hentai Battle Royale byl odstraněn ze Steamu kvůli tomu, že byl v něm schovaný CryptoMiner. Lol. Game client obsahoval CryptoMiner, to mě poser. Okej, 11 naživu. Pes, co je na Frankers emotu, dneska umřel. Jo, já jsem to četl, no, na Twitteru. Čere. Dneska ten pes, co je na Frankers emotu, tak ten dneska umřel. Bylo mu 8 let. Pepe Hands. Za tebou, za zdí. 105, Ečko, je tam. Ečko, teď na něj koukáš, Teď za tebou. Dobře, ty koko. A dalšího máš tom baráku. Kolik máš životů, já nevidím tvůj health bar. Plno, mám plno. Aha. Jo, tam tě ještě kundy snipujou. Tady je v baráku, slyším. Jo. Jsou nahoře otevřený v okna na půdě. No. Mám granát, ty vole? Nemám. Ještě 9 naživu, no.
Cager, jaká je šance, že to tady Spaceman ještě úplně zasoluje? Kde byl ten sniper, ty vole, co ti zajebává? Někde na druhé straně, možná v tom krytu bylo, v tom bunkru. Nahoře. Na půdě je ta kunda, no. Kdyby si vyskočil až do okna, to by byl top kek, ty vole. Jakože až na, kdyby si vyskočil až na střechu a rozstřelil ho skrz to okno, ty vole. On bude čumět tím výlezem určitě. No, čuměl teďko, čuměl, ty jak si ho podběh v té druhé místnosti, tak čuměl z toho výlezu. Nahoře. Tam je, no, jak je ta díra, tak z ní čuměl. A venku je borec. Jo. Slyším, no. Pff, to si až prdel, lol. Ze zdola ti bude. Oni jsou tam nahoře, tam snajperujou. Jo, vidím, tři tam jsou, no. Přímo na tom bunkru, ty vole. No, běž do zóny, jede ti. Jo, oni mají zónu u sebe, ty kundy. Co jsou na tom? Už tě vidí. Už tě vidí z toho bunkru a střílí. A už střílí všichni tři. To co je, ty vole. Trefil tě, ne, dneska? Kao zajebalo, ty vole, on to prostě s tou kapačkou přeskáče, vole. Je 7 naživu, ty jsi 1, ty vole, co to je za hru? Máš to v nadpisu, no. Sedíš se podívat, ty to vždycky, vole, u každý posraný hry, kterou tady hraju. Takže tři jsou tam nahoře a ještě někde musí být další tři. Ta zóna teďko bude mimo ně. Aby si lehl, ty vole, do toho trávníka, ale oni budou muset přijít k tobě, vole. Ale oni už přebíhali. No. Už vyskakovali. Před tebou, cápek 210, les. Jo, je tam. Neví o tobě, dojdi si co nejblíž a zajeb ho brokou, hezky. Čere, on nic netuší, Forsen. Je tam druhý na střeše. Tam budou všichni tři určitě. Ještě ti nejdou ze zadu ty tři. Já mu hlídám vršek. Pole mě by se měl nechat, ať se ty tři a tři porvou v tom bunkru, píče. Wow, najebal tě pořádně. Na střeše není. To tam nevidím. Kokot? A za tebou bude, půjde tím. Teďko přiběhnou ty tři a ještě někde musí být jeden. A máš zónu přímo na sobě, takže pohoda. Ty vole, to jak mu hrnčilo ty hrnce, tak nic není slyšet. Kamo, jak to normálně zajebává, ten space, ty píčo. Honza 66, normálně. To je, včera on je ninja, akorát, že vole Cuisine Royale. Ok, už jsou jenom tři, dvou ty tři určitě dohromady. Jo, je tam z 60. Běží. kurva. Ty byl 10 hráčů zabitých, halo? Kámo, on zabil 10 lidí, ty píčo. On zabil Rammstein, vole. On zabil Rammstein, vole. Kurva, našel mi dozad.
piče, jedem další hned, no. Kurva, ale já jsem si zahrál úplný hovno, vole. No a ještě větší, vole. No. Ale kurva, hej chlapci. Space, no mají čery, můžu dostat nějaký hyperklap, vole, pro Space, ten tam zajebal normálně. Takový play. Jo, Ninja umřel na Ligmu. Če, Ninja nemá Ligmu. Co je to Ligma? Co je to Ligma, čere? Ježíš, v bunkru začít, ty vole, zajebalo. Kdo to jsme zase? Ligma balls, haha. Já jdu do Les Jardins hnedka. To je nový mím, ty vole, z 9gagu, čere? Ligma. Co je Sakma, čere? Co tady je? Je tady premium box. Na píču. Chleba. Doufám, že dávají aspoň ty vole. Nice, cigáro. Ty, kdyby tady bylo víc lootu, aspoň když to jsou skvady. No právě. Kurva. Já mám jenom jídlo. Proč tam nedropuješ z letadla? Protože to dělá jenom kreténi, to prodlužuje gameplay, ale tady prostě rovnou jdeš do akce. Proč bys si měl ty vybírat, když za tebe může vybrat ty vole hra. Na 9gagu jsou dobrý memes, kamo to kdo napsal? Tady. Je tady borec. Kde? V tom zákopu tady. Kolik? NVčko. Má pistoli jenom. No zabiju vole, já mám mosina. Jdeme ho rushnout? Jo. Já sice nevím kde je, ale jdem. Tady u mě, v tom zákopu. Jo takhle, okej, okay, už jdu. Tak hele debílku. Počkej. Jsi za náma. Mamo! Nice one. Nine gig je ta stránka. Ukažme si na něj. Coleman, CZT, čre. Tento člověk napsal, že na 9gagu jsou funny memes. Jedem. Počkej, čekáme na něho, ne? Jo, tak počkej, na něho za celou. Píči vole, já mám akorát toho mosina. Doveď nás na místo, kde bude loot, ok? Třeba Laheo Dreu. Aha, tam se střílí, tak tam nejasím. Do Deu, Moulins! Meme review bude, nebo už bol? Ježišmarja. Já jsem si nikdy neměl začínat, ty pičo. To byl špatný nápad. Udělali jsme chybu. Nebylo někdy v poslední době Dark Souls dlouho nebylo? Ne. Bylo, ty vole. Ty vole. Cuisine tactical. Kamo, co jsem to sebral? AKčko. AKMko, nice. Počka, nelutnul někdo zásobník do toho AKMka? Jo, dík. A i scope na to bylo, ale to asi nechceš to. Scope nechci, no. Scope na to je, ty vole. Oh yeah, AKMko, tak ty vole, teď jsem ready. We are ready now. Už byli si míci? Ne, to budou zítra. Asi teda. Jako měli by být, no a nevím, jaký to bude content, záleží. Bude ještě Conan? Jaký Conan? Jo, takhle. Ne. Barbar. Barbar, ty koko. Kdy vole, bylo Dark Souls? Ty vole, já nevím, tak každý 3 měsíce je tady nějaký díl Dark Souls, vole. Už je bylo dlouho Dark Souls, ve. Když dám Dark Souls, ty koko, tak je to zase, že už bylo Dark Souls, ve. Už bylo 10krát. Kde jsou ženský v téhle stíře? Nikde, tohle není Battlefield 5. Tohle ta hra není korektní, tady není ani jeden černoch. Wow, no jo, vlastně, to jsem si nevšiml. Čere, tady v téhle hře není žádný černoch a žádný ženský. A žádný Aziat tady není.
No. Hele, další lednice, stůj. Co? Kdo? Jo, lednice. Tyve, bacha na ty bunkry, ať nás nezjebou. Co ten výčop, ten byl nudný. Sims bude content tak na 3 streamy, no a doufám, no. Máte tady hopsající bodky. Vole, už dím mě tato lovka. A medium tašku. Svíně hned. MP50. Dobré. Dobré, nebude si sterizu? No, ne. Sorry no. Prostě nebude, vole, takový ten klasický párovej play. Gogo a Lucy hrají Outlast, vole. Sorry, jako. Nice. Už mám tady, vole, už mám hubský dubský. Jakmile mám skákání, tak jsme ready. O čem tohle to je? O můj bože, ty vole. Ne! Tu vole. Co děláš, kurva? Já jsem volám přejet. Aha, já jdu nahoru, vole. Okay, já si musím vzít ty věci. Stream delay, nevím jaký mám, ale nemám ho rozhodně nějaký krátký. Honzinu, díky za 22 měsíců tier 2 subu. Vítej zpátky, děkuju. Počkej, ty nemáš nastavené to? Ten delay? Jako nulovej? Nebo ne, nemám. Jo, to si můžeš nastavit už, no? Jo, vím o tom. Je tam asi sekunda nebo dvě jenom. Teď to vezmeme přes tenhle. No. Dobře, tak nevezmem. Potřebuji nějakou pušku. No. Něco na blízko bych chtěl. Sedmimílové boty, Joši. Ty vole, tady je Walter. Nevím, jestli chci Walter, ale dobře, pistoli nemám. Ježíš, ještě i ta větší rychlost spolu ke skákání. To je teprve rakovina. Tady je kár, to je na piču. Ty máte... Ty máte. Já potřebuju nějakou bouchačku, jakoukoliv. Oh. Nimbus temného paktu. Co to tady? Je to jenom zásobník, to je na hovno. Já mám Colts, 8 náboj, super. Kde jsou všichni? Nevím, a tohle hraje víc o tom, jak hledáš loot, než o tom, jak střílíš. Tak to, no, tak se ještě furt můžeš hrát Fortnite, no. To si spíš zahraj Tarkov, ty vole. Escape from Tarkov. No, za tu hru jsem dal 3000 a už jsem je nezapnul. Co děláš, prdel, ne? Ty jsi to dal 3, ne? Já jsem si koupil tu edici, no, nejlepší, nebo tu nejdražší. Lol. No jo, no, dostal si jbaited, ty vole. Ale už jde je. Zóna, jo, mimochodem. Já jsem to zdrhat. Zdrhat, protože mi to nasralo, to je těžké. No, to já jsem tam utopil takových 50. Kurva, já jsem zapomněl boty. No jo, já mám cíž brejle. Tady v bunkru nic. Tady je bunker ještě jeden. Ty vole, zajebat 3K, ty vole, za hru. U který ještě no, prostě nevíš, jestli tě bude bavit. Hele, cápci před náma. Měl jsem velký očekávání. Oba dva down. Nice. Dostali double ode mě, jak čurák. Čili viděli jste to? Kurva, to bylo ono. Co měli? Kara a Springfield. MG42 tady má jeden, no. Si uvímte.
Bylo easy, chlapci. Miku, dík za 27 měsíců. Děkuji, děkuji. S tím AKM-kem, ty vole. Nech se tady jít do auta, jo, už to je v autě, dobré, jak jedeme. Jsme v autě. Tak kam kapačka. Jedeme na výlet. Dej Bčko. Bčko. Ty vole, to je bordel. Pane, ty vole. Kurva. Jsem odjebal, ty vole. Odjebal strom. Jak moc je to lepší než PUBG? Ty vole, Miku, asi o 40% na Steamu. O, pozor. Jde po nás, střílí. Na střeše na Ečku byl cápek, tak jdem. Kurva, střílí. Má bara asi nebo něco. Cápek je na střeše na Ečku. Mám ho, mrtvej na jednu ránu. No, protože já jsem udělal 4 hity z kevěru. Jo. Jsem ho dojebal. Jsem měl střílet rychlejš. Jsem ho trochu 6krát, ty vole, se zbrojil. Kurva, kde to střílí? Střílím druhýho borce. Kde je? Kolik? Za tím barákem, kde jsme se střílili na střeše. Teď k němu běžím. Je hnedka tady vpravo! Mám ho. Ty jsi okolo ní hodně. Tady jsou dva. Tam jsou další dva, bacha. Jsi čurák? Mají dvou hlavňovku. Jo, vidím. A nevidím hlavu. Jeden šel na levo a jeden na pravo. Já tam nevidím na něj. To je vyskoč. Čurák. Píči, on byl tady v křáčí, vole. Ty vole. Kokot. No, 4 killy, no. Píče, Vojto, ty si to je levej? A píču, vole.